Tak a teď uděláme jarní prohlídku. V první řadě se podíváme, jestli tady máme včelky. Ano, je jich tady dost. Takže postupujeme tak, že si dáme celé včelstvo až ze dnem bokem. Na to místo, kde bylo včelstvo, dáme nové dno. Teď si uvolníme nástavky tímto způsobem a přeorientujeme, poněvadž tady máme na studenou stavbu, tak to dáme na teplou stavbu. Otočíme celé dva nástavky tímto způsobem a dáme na nové dno. Staré dno dáme bokem. Teď se podíváme, jak nám včely přezimovaly. Takže máme tu krmítko, které jsme tu dali při jarním podněcování. To krmítko nyní, když je prázdné, tak vytáhneme a dáme bokem. Pometeme včelky a krmítko dáme bokem. A teď je důležité se podívat, jak to vypadá ve spodním nástavku. Ve spodním nástavku je to také plné včelek, takže vytáhneme vložku, kterou jsme tam měli na zimu. A místo vložky přidáváme stavební rámky. Stavební rámky dáváme na 2. a 9. pozici. To znamená, vidíte, že si nepoužívám rozpěrák, jenom takto prstama rozdělávám, poněvadž jsem to měl dobře namastěné indulónou nebo tím vepřovým sádlem. A vidíte, že vůbec nepoužívám rozpěrák. Tak. Teď na tu pozici si dáme stavební rámek. A na 9. Tak, trošku si je zarosíme. Když máme toto provedené, dotlačíme a doplníme rámek. Dáváme horní nástavek a opět doplníme stavebními rámkami. Stavebními rámky a zároveň se můžeme podívat, jak nám včelstvo klade. Tak tady vidíme, že už je zavíčkovaný plod. Krásný. Tady taky. Takže matka nám krásně klade. Není třeba dál úl rozebírat. Vrátíme na původní pozici. Potáhneme zpět a doplníme rámky. Pokud je potřeba, ještě obnovím indulónou dosedací plochy, abych příště, jak půjdu do včel, to měl ošetřené.
A nyní ji zakryjeme. A dáme střížku. To je všechno, co se dělá při jarní prohlídce a co děláme, když se přidávají takzvané stavební rámky. V tomto stádiu, když máme doplněné všechny rámky, a i v prvním, a i v druhém nástavku, už včelaříme jen tak, že vlastně přidáváme jen celé nástavky. To znamená, vždycky zdvihneme oba dva tyto nástavky, včetně střížky, hore a na samé dno přidáváme nový nástavek s mezistěnama nebo se soušema. A vždy se přidává třetí, čtvrtý, po případě pátý nástavek, vždy se přidává na dno. Je to proto, aby jsme ty včely donutili, aby vlastně stavební dílo pokračovalo směrem dolů, ne nahoru. Nahoře potom, jak vyběhne plod, kde je to zaplodované, jak jsme viděli zavíčkované, jak vyběhne plod, tak vlastně na to místo vyběhnou mladé včelky, na to místo potom bude zanesený nektar a to my vlastně potřebujeme, aby jsme ty včely, protože je známo, že včela ukládá nektar co nejdál od česna a naopak plodové hnízdo má co nejblíž u česna. To znamená, podotýkám ještě jednou, vždy se přidávají nástavky na dno. Příště si řekneme něco víc.